Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká mormonismu. A dneska budu mluvit o takovém moderním hnutí, který se jmenuje, je to vlastně skupina lidí, kteří se nazývají, nebo jsou nazýváni, to je lepší, dehlinité. A jmenují se podle Johna Dehlina, což je vlastně mormonský americký podcaster, který někdy po náčátku tohohle milénia začal vlastně vytvářet Mormon Stories Podcast, což byl vlastně pořad, který on začal nahrávat. On byl tehdy členem Církve Ježíše Krista svatých posledních dnů, všechno je v pohodě, a on se začal zajímat jako o všechny možný druhy mormonismu, jak lidi mormonismus vůbec chápou. No a začal různě s těma lidma natáčet interview o zkušenostech těch lidí, o tom, jestli se vším v církvi souhlasí nebo nesouhlasí. A samozřejmě natáčel ty interview nejenom s lidma, kteří byli členy církve, ale i s těmi, kteří odešli, nebo těmi, kteří nikdy nebyli. S fundamentalisty, já nevím, s kýmkoliv, s lidma z Kristovy komunity. No a tenhle ten pořad začal nabírat na síle a lidé to začali poslouchat v Utahu, což je to hlavní mormonský centrum, kde je několik milionů teda mormonů vlastně. No a to šílení, co se stalo, bylo to, že církev začala s Johnem Dehlinem samozřejmě vést řízení. To trvá docela dlouho, to prostě v podstatě vypadá tak, že váš biskup a vaši další nadřízení a vedoucí se s vámi občas tak začnou bavit, jako co to přesně děláte a proč to děláte a čím dál tím víc a jestli to chcete dělat, jestli opravdu, jestli by nebylo tuto lepší vynechat. A postupně to narůstá. V průběhu několika let oni vás prostě otravují každý týden třeba, samozřejmě začátku přátelsky, až ke konci opravdu už mu začali vyhrožovat a řekli mu, že prostě pokud nepřestane, takže může podlíhat velkému už disciplinárnímu trestu. On stále natáčel, no a v roce 2013 se stalo to, že on byl vlastně exkomunikován oficiálně, což vyvolalo taky velký pozdvižení a pochopitelně to jenom posílilo to jeho hnutí. A ti lidé, kteří se za ním shromáždili a kteří ho podporují, to se nazývají dehlinité. Dehlin v podstatě je stále mormonem, ale je kulturním mormonem. On se nepřipojil k žádné jiné církvi a vlastně, řekněme, má spíš takový agnostický teďka přístup skoro. Snaží se trošku ještě být mormonem, ale už mu to moc nejde. To jeho hnutí je založeno na tom, že se zkoumá racionálními způsoby a rozumovými bez jakýkoliv prostě kdo ví čeho náboženského zabarvení fakta, který se mormonismu týkají. Hnutí Mormon Leaks, který zveřejňuje různý dokumenty, je vlastně důsledkem tohohle stejného proudu. Jo, to jsou všechno dehlinité. Všichni ti lidé, kteří po celý ty roky vlastně skenovali a dávali všechny ty příručky staré a takovéhle věci prostě online, to jsou dehlinité v podstatě. Takže je to takový zvláštní moderní hnutí, nabírá na síle. Když se dneska podíváte, tam už nad několik stovek podcastů. A jsou to fakt hrozně zajímavý příběhy i pro lidi, kteří v životě mormonama nebyli. Je to prostě naprosto úžasný. Každopádně i pro mě ten pořad byl vlastně jednou z výstupních cest z mormonské sekty. Hodně mi to pomáhalo. A bylo to vlastně jedna z hlavních nástrojů mého uvědomění si některých těch věcí tam. Takže za to Johnu Dehlinovi moc děkuju, taky jsem mu vytvořil českou wiki stránku, aby aspoň jako ho lidi třeba znali, a rozhodl jsem se natočit tohleto video právě, aby jste se třeba i vy mohli podívat na ty pořady. Jsou tam fakt skvělí. O spoustu těch lidech, těch hrdinek, se kterými on dělal interview, jsem už třeba mluvil tady v té sérii. Jo, včetně té malé dívky Savany třeba a tak dále a tak dále. Jsou tam úžasní rozhovory i s vlastně předsedou Kristovy komunity, s nějakými apoštoly. Jsou tam rozhovory s bývalými sedmdesátníky a autoritami mormonské církve, jsou tam prostě s lidma, kteří žili v poligamii, zajímavý rozhovory. Prostě všechno možný, všeho chuť. Lidi, kteří se pokusili o sebevraždu, protože prostě doma učili, že jinak skončí v pekle, že jo, podle mormonského toho, a prostě, že nesmí být gayové nebo lesby. Lidi, kteří to přežili a díky tomu mluví, nebo lidé, kteří podstoupili nějaké experimenty, které na nich dělala církev a tak dál. Jsou to fakt silný příběhy. Jsou tam samozřejmě i třeba rozpravy o historii hodně. Dozvíte se tam fakt fakta. S Johnem Hamrem jsou tam skvělý pořady. No tak to jsou asi tak všechny moje nějaké hlavní rady. To hnutí
Samozřejmě není uspokojující. A to myslím tak, že i na Johnu Dalynovi je vidět, že stále hledá. Hledá, kam se teda dostat nakonec. A já doufám, že se dostane na dobré místo, že dojde a že ta jeho pouť toho racionálního zkoumání bude nejenom nám k užitku, ale právě i jemu. A to je na tom to nejdůležitější. Takže určitě se podívejte na nějaký z těch pořadů. Stojí fakt za to.